Milí příznivci litovelského piva, v minulém díle jsme vám představili první ze 4 druhů piv speciální vánoční edice degustační kolekce litovelského sládka. V dnešním díle vám přiblížíme další z druhů těchto piv, tím je litovelský Gustav. 13. Litovel Gustav je sváteční polotmavý nefiltrovaný speciál. Jméno získal po slavném českém zápasníkovi Gustavu Frištenském, který byl manželem dcery prvního litovelského sládka. Gustav je nejsilnější pivo z portfolia našeho pivovaru. Nejlépe ho podává vychlazený na 7 až 9 stupňů. Vidíte krásnou jantarovou barvu, hustou bělostnou pěnu. Gustav je úžasný, plný, harmonický. Je to v podstatě kompletní menu sám o sobě. Pivo Litovel Gustav je v skutku výjimečné pivo. A jako takové se nejlépe pije při výjimečných vlastech. Posezení se známými, dobrými lidmi, přáteli. Tak příteli, na zdraví. Na zdraví.